Dobrý den, vítám vás u druhého dílu naší cesty k síle centra našeho těla, našich paží, ke stojích na hlavě a na rukou. Začneme jenom praktikováním dechových technik. Pohodlně se posaďte, pokud budete potřebovat meditační polštář nebo blok nebo klidně složenou deku, podložte si vaši pánev. Spojte palce a ukazováčky k jen mudra. Nádech nosem. A pomalý dlouhý výdech pusou, jako byste pomalu sfoukávali plamen svíčky. Ještě třikrát nádech nosem. A pomalý dlouhý výdech pusou, kdy probouzíme energii proudící od temene hlavy dolů do oblasti pánve a pána, která nám přináší pocit jistoty a stability, která stimuluje činnost močového měchýře i tlustého střeva. Nádech nosem a pomalý dlouhý výdech pusou, jakoby výdech připomínal vodopád hluboko vnitru našeho těla. Nechte ústa zavřená a přejděte k praktikování ujjayi dechu. Pokud si nejste jistí, zda správně praktikujete ujjayi dech, pusťte si lekci, která se věnuje pouze ujjayi dechu. Položte špičku jazyka za spodní nebo horní zuby a jako byste vyslovovali písmeno ch a a přes zavřená ústa. Jen naslouchejte zvuku, který vychází z oblasti hrtanu, zvuk, který připomíná šumění moře. Zkuste vnímat, že váš nádech i výdech jsou stejně dlouhé. Zkuste začít počítáním 4 doby nádech a 4 doby výdech. Já zkusím počítat, abyste chytli správný rytmus, abyste neběželi příliš dopředu s vaším nádechem a výdechem, abyste příliš nespěchali. Nádech na 4, 1, 2, 3, 4 a výdech 1, 2, 3, 4. Nádech 4, 1, 2, 3, 4 a výdech 1, 2, 3, 4. Zkusíme nádech 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a výdech 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ještě jednou nádech 6, 2, 3, 4, 5, 6 a výdech 1, 2, 3, 4, 5. 6. Jen s nádechem přes upažení vzpažte. Spojte ruce nad hlavou a přitáhněte palce ke kosti hrudní. Jedenkrát mantra OM v úvodu lekce nám pomáhá projít z vnějšího do našeho vnitřního světa, aby jsme lépe naslouchali sami sobě našim vnitřním pocitům, které v nás vyvolává praktikování jógy. Nádech. Třením si zahřejeme dlaně. Jenom se pohladíme přes čelo, oči, tváře až k bradě. S nádechem spažíme, propleteme prsty a dlaně otočíme vzhůru a výdech pupík páteře bedra dozadu, lopatky od sebe a brada k jamce na krku. S nádechem uvolníme a přejdeme do kleku na všechny 4. Než přejdeme do kleku na všechny 4, řekneme si, co nás během dnešní společné lekce čeká. Nejprve budeme pracovat s našimi zápěstími. Víte, pokud jste zkoušeli stoje na rukou, že velkou celou váhu vašeho těla nesou právě vaše zápěstí, které jsou velmi slabým místem. Proto je třeba jim věnovat velkou péči, jak protahovat, tak zároveň posilovat, abyste zvládali právě stoj na rukou. Pokud máte problém s vaším zápěstím, buďte opatrní a zkuste extrémně naslouchat tomu, co cítíte i v jednoduchých protahovacích cvicích. Dále si zopakujeme protrakci a retrakci ramen, která je důležitá pro správné zapojení svalů našich paží, svalů okolo ramenních kloubů i našich prsních svalů. A retrakce naopak je důležitá proto, aby jsme chodili rovně, aby jsme nepřetěžovali naši hrudní páteř a krční páteř. Vrátíme se k tomu, co jsme se naučili v prvním díle, k síle centra našeho těla a zkusíme zapojit společně s našimi rameny
Centrum těla a ramena budou pracovat společně. A v poslední fázi se budeme věnovat protažení zadní strany našich stehen. Pokud se chcete dostat ať už ke stoji na hlavě nebo ke stoji na rukou, potřebujete mít dostatečně protažené svaly na zadní straně stehen, abyste mohli zvednout vaše pánev nad vaše hlavu. Přejdeme do kleku na všechny čtyři a začneme jenom naším zápěstím. Ještě jednou opakuju pozor, pokud vás trápí bolesti nebo tenze v zápěstí, naslouchejte. Nikdy byste neměli cítit bolest, pouze jenom příjemný tah. Přejděte do kleku na všechny čtyři, dlaně pod ramena, kolena pod kyčle a jenom otočte špičky prstů směrem k vašim stehnům. Nádech a s výdechem jemně přeneseme váhu směrem na naše paty. Nádech zpátky a výdech váha směrem do zadečku, směrem k našim patám. Ještě dvakrát nádech uvolníme a výdech. Ucítíte příjemný tah na předloktí i na zápěstí naposledy s výdechem jemně dozadu. Ucítíte rozdíl mezi pravou a levou paží. Vrátíme se zpátky a otočíme prsty směrem k dlouhým stranám naší podložky. Nechte dlaně na zemi a zkuste jenom přenášet váhu z jedné dlaně na druhou. Zkuste znovu cítit tah na předloktí i zápěstí. Nikam nespěchejte, nezapomeňte, žádná bolest, jenom tah ze strany na stranu. Nezvedejte prsty, nezvedejte dlaně, jenom jemně protáhněte svaly na předloktí a zápěstí. Naposledy na jednu stranu a na druhou. Položíme hřbet rukou na zem a necháme znovu špičky prstů směřovat k našim kolenům. A výdech znovu jdeme zadečkem dozadu. Nádech zpátky a výdech dozadu. Nádech zpátky a výdech dozadu. Naposledy nádech a výdech. Uvolníme. Můžete jemně vyklepat. Čekají nás dva cviky, které nám pomůžou posílit svaly na předloktí i naše zápěstí. Roztáhněte prsty na rukou. Pozor, abyste neměli tendenci vtáčet špičky prstů směrem do středu vaší podložky. Vždycky zkontrolujte, že malíček směřuje do jednoho rohu, palec do druhého a prostředníček k hornímu kraji. A zkuste jenom zvednout dlaň od podložky. Prsty zůstávají na zemi. Vrátím dlaň na zem a zvednu druhou. A zpátky. Levá a zpátky. Pravá a zpátky. Ještě jednou levá a zpět. Pravá a zpět. Zkusíme obě ruce, nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech bříška prstů tlačíme do země a naposledy uvolníme naše zápěstí. Zkuste si zapamatovat 5 základních bodů, které vám pomůžou uvolnit vaše zápěstí. Pokud se věnujete tréninkům stojů na rukou, určitě vkládejte mezi jednotlivé pokusy, kdy se zaměřujete na stoje na rukou. Nejprve sevřu ruku v pěst, položím prsty na hřbet ruky a jenom přitáhnu. První bod. Cítíte protažení svalů na předloktí. Druhý bod. Otevřete dlaň a zkuste jemně přitáhnout palec. Třetí krok. Chytněte se za špičky prstů a otočte dlaň ke stěně před vámi, ramena dolů. Čtvrtý. Hřbet ruky otáčíme dopředu. A pátý bod je jenom kroužím na jednu, na druhou stranu a můžete jemně vyklepat. Stejných 5 bodů na druhou stranu. Ruka v pěst a ruka sevřená v pěst směrem k předloktí. Druhý bod, otevřu dlaň a přitahuji palec. Třetí bod, otáčím dlaň dopředu. Čtvrtý, hřbet ruky otáčím dopředu. Pátý, už jenom zakroužím na jednu stranu, na druhou a nezapomenu jemně vyklepat. Čeká nás síla našich ramen. Než přejdeme k síle ramen, zopakujeme si, co je protrakce a co je retrakce našich ramen. Pokud budeme mluvit o tom, jak chodit správně rovně, pak naše ramena jsou skutečně v retrakci. Znamená to, že přitáhneme jemně lopatky k sobě a zatlačíme ramena dolů. Toto je retrakce našich ramen, kdy cítíte, že vaše lopatky jdou směrem k sobě,
Jako kdybyste chtěli jednu podsunout po druhou. Cítíte, že se jemně otáčí vaše bicepsy směrem nahoru a otevírá se vnitřní strana vašich ramen. Pocit, který znáte například v pozici psa s hlavou nahoru, nebo v pozici kobry, nebo v pozici velblouda. Naopak protrakce vašich ramen, která je důležitá při právě stojích na rukou, anebo i když budete stát na hlavě, kdy tlačíte lopatky od sebe a vaše záda jsou v oblasti hrudní páteře kulatá. Tlačíte ramena stejným způsobem dolů a cítíte, jak zapojete prsní svaly. Zkusíme společně přejít do kleku na všechny čtyři a zpevníme centrum našeho těla, vtáhneme dno pánevní dovnitř a vzhůru. Pokud máte blok, můžete si položit blok mezi stehna a jenom zkusíme výdech, lopatky od sebe, protrakce. Nádech k sobě, retrakce. Protrakce, retrakce. Protrakce, retrakce. Pohlídejte postavení loktů, vzpomeňte si na první díl. Ještě čtyři. Ještě tři. Ještě dva. Naposledy a uvolníme. Samozřejmě někteří z nás jsme přirozeně flexibilní. Já například jsem přirozeně flexibilní. Někteří jsou spíše silní. Může se vám zdát, že pro vás, co jste silní, je to nevýhoda. Není tomu tak. Sice bude vám chvíli trvat, než se vaše svaly protáhnou, ale je to bezpečnější cesta k tomu, abyste se dostali do jednotlivých asán. My flexibilní se sice rychleji a dříve dostaneme do jednotlivých asán, ale je to nebezpečná cesta, protože jakoby nám nefungoval zpětný ochranný mechanismus, naše tělo nás pustí do asán i tou špatnou cestou. Společně si budeme zkoušet otevírat hrudník, zkusíme anahata asánu, která nám pomůže otevřít hrudník. Ukážu vám variantu pro ti z vás, kdo jste silní, a pro ty z vás, kdo jste flexibilní. Nezapomeňte hlídat vaši krční páteř. Nikdy byste neměli cítit tlak na krční páteř. Kdykoliv, kdy ucítíte, běžte o krok zpátky. Nezapomeňte, tato cesta ke stoji na rukou či na hlavě vás učí jedné důležité věci, a to je trpělivost. Přejděte do kleku na všechny čtyři a pomaličku položte dlaně na zem. Položte čelo na podložku a vtáhněte pupík k páteři. Toto je první krok, kdy jenom zkusíme zvednout lokty od země. Ucítíte, jak se protahuje strana vašeho trupu, jemně se uvolňují vaše ramena a otevírá se hrudník. Pozor, flexibilní z vás, nenechte padat bříško směrem k vašim stehnům, ale zapojte mula bandu, vtáhněte dno pánevní dovnitř a vzhůru, stejně jako v pozici psa s hlavou dolů. Ještě dvakrát nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech uvolníme a s výdechem pozice dítěte, jakákoliv z variant. Společně přejdeme k druhé fázi, kdy zkusíme zvýšit tlak na vaše ramena. Nezapomeňte, pokud vaše tělo nechce vás pustit hlouběji, zůstaňte v jednoduché fázi, kdy zůstanou dlaně na zemi. Přejdeme do kleku na všechny čtyři, vytáhneme ruce dopředu a zkusíme jenom bříška prstů položit na zem. Zkuste si představit, že chcete udělat špetku, ale bříška prstů zůstanou spojená se zemí. S výdechem pupík páteři, čelo na zem. Nádech a výdech. Pokud dlouho sedíte v práci, pak vám tato asana bude velmi příjemná. Pokud vás trápí tenze bolesti v oblasti hrudní páteře, ucítíte, jak právě tato asana vám rovná vaše hrudní páteř. Ještě dvakrát nádech a výdech. Nezapomeňte ujjayi dech. Nádech a výdech. Nádech 6 a výdech 6. Nádech uvolníme a s výdechem pozice dítěte, jakákoliv z variant, dosedněte zadečkem na paty. Čeká nás třetí krok a je právě pro ty flexibilní z vás. Nezapomeňte, ti z vás, kdo nejste flexibilní a vaše tělo vás rozhodně nepustí do této fáze, zopakujte buď variantu, kdy jsou dlaně na zemi, anebo bříška prstů položíte na podložku. Flexibilní z vás, zkuste položit kost hrudní a bradu na podložku. Budu praktikovat s vámi těžší variantu, nikam nespěchejte. Položte dlaně na zem, klidně začněte variantou, jakou jsme praktikovali před chvílí, v které zůstanou ti z vás, kdo máte zavřenější hrudník, a pak pomaličku zkuste pokládat kost hrudní směrem k zemi. Pupík vtahuju k páteři,
Pokud chcete, klidně nechte špičky prstů položené na zemi, anebo můžete položit ruce na blok. Ještě dvakrát nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech uvolníme a výdech pozice dítěte balasána. Ještě dvakrát prodýcháme, než společně přejdeme do pozice psa s hlavou dolů a jemně ještě zahřeme naše ramena, aby jsme se mohli pustit do práce s centrem našeho těla a k síle našich ramen a centra těla. Přejdeme do pozice prkna, chaturanga. Nezapomeňte lokty otočit nad malíčky, protrakce ramen, stehna k sobě, půlky k sobě. Vzpomeňte si na první díl, kdy jsme se bavili o pozici, kdy jsme nechtěli rozlehnout malinu. Ještě tři. Ještě dva, nechte hlavu v prodloužení páteře. Pokud by se vám chtělo, můžete zařadit zvedání jedné dlaně, druhé dlaně. Můžete zkusit zvednout obě dlaně. Můžete zkusit i ve variantě, kdy zůstanou vaše kolena na zemi. Nechám na vás ještě jednou nádech a výdech. Lopatky od sebe. Nádech a s výdechem pes s hlavou dolů. Adho Mukha Svanasana. Pupík jemně vtahujeme k páteři a lopatky od sebe. Nádech a výdech. Ještě jednou nádech a výdech. Hlava mezi pažema. Zapojte svaly na stehnech, jako byste kolena češky, kosti vepředu, kolen vytahovali vzhůru. Nádech a s výdechem přejdeme chodidlama k dlaním. Hluboký předklon, utanasána, jemně namasírujte zadní stranu stehen. Zadní straně stehen se budeme věnovat v druhé polovině naší lekce. Uvolníme a přejdeme do sedu. Ještě než přejdeme k novým cvikům, zopakujeme si společně lolásánu, které jsme se věnovali v prvním díle, která vás učila přitahovat stehno do prostoru mezi pánev a hrudník. Důležitý cvik, který zařazujete běžně ve vaší jogové praxi, například pokud praktikujete pozdrav slunci a vracíte se z pozice psa s hlavou dolů do hlubokého předklonu. Právě tento pohyb stehno směrem k břichu by měl automaticky přijít při přechodu z pozice psa s hlavou dolů do hlubokého předklonu. S nádechem spašte. Propleťte prsty, otočte dlaně vzhůru. Pozor, flexibilní z vás, můžete se dostat až příliš daleko. Zkuste se učit zastavit paže vedle vašich uší. Vy, kteří jste spíše silní, se samozřejmě nedostanete takto vysoko. Možná ano, pokud se prohnete v bedrech. Nikoliv, zapojte centrum těla a klidně nechte zatím paže dál od vašich uší. Uvidíte sami, že všechny cviky, které budete praktikovat, vám otevřou váš hrudník, vrátí flexibilitu svalům okolo ramen a pak pro vás bude toto velmi jednoduché. Vytáhneme se z pasu, položíme ruce na zem vedle našich kolen, aby špičky prstů na rukou byly v úrovni kolen. Nádech. Výdech, vtáhnu pupík dovnitř, přitáhnu bříško ke stehnům. Nádech, propneme paže, lokty nad malíčky, protrakce ramen a výdech stehno k bříšku. Ještě čtyři, ještě tři, ještě dva a uvolníme. Nezapomeňte uvolnit zápěstí, alespoň kroužením. Čeká nás druhá strana, nádech vzpašte, pupík k páteři, zatlačte zadeček do vašich pat. Neprohýbejte se v bedrech. Dlaně na zem, špičky prstů na úroveň kolen, nádech, výdech. Nádech, propneme paže, lopatky od sebe, lokty nad malíčky a výdech stehno k bříšku. Čtyři, tři, dva, jedna a uvolníme. Čeká nás plná lolásána. Pokud se nedostanete k tomu, abyste zvedli špičky chodidel od země, úplně fajn. Nejste horším člověkem, protože vám nejde pozice lolásány. Nezapomeňte jenom pravidelně praktikovat, abyste si uvědomili, co znamená síla vašich břišních svalů, co znamená přitahovat stehna směrem k bříšku. Pomůže vám to v jednotlivých fázích stoje na hlavě a stoje na rukou. Nádech spašte, propleťte prsty, otočte dlaně vzhůru, výdech dlaně na zem. Nádech propnu a výdech. Zkuste klidně jenom zvednout stehna, pokud zvládnu, zvednu i špičky. Tři,
2, 1 a uvolníme. Uvolníme zápěstí. Slibovala jsem, že se ještě maličko vrhneme na centrum našeho těla, aby jsme zopakovali ještě jedna ásána, kdy budeme střídat pozici loďky na vásána v jednodušší a těžší variantě. Přitáhněte stehno k bříšku, ať už jsou chodidla fajfky nebo špičky. Pokud si nejste jistí, zda správně zapojete svaly na stehnech, raději nechte chodidla fajfky. Pokud zvládnete, zkuste propnout 5, 4, 3, klidně jednodušší varianta, 2, bříško ke stehnům, stejně jako v lolásáně. A půjdeme hlouběji, zkusíme položit bedra na zem, stehna tlačíme proti sobě, lopatky od sebe, brada k jamce na krku, 5, 4, 3, 2, 1, nádech nahoru, 5, bříško ke stehnům, stehna k bříšku, 3, 2, 1 a dolů. Bedra na zem, lopatky od sebe, tlačím dlaně proti sobě, stehna proti sobě, bedra do podložky, 2, 1, nádech nahoru, 5, 4, 3, 2, 1 a výdech dolů, 5, 4, 3, 2, 1 a uvolníme. 3x prodýchejte, čeká nás nový cvik, kdy zapojíme sílu paží, sílu centra těla i naše stehna. Přejděte do sedu, sedněte si zadečkem na zem a jenom unožte pravou a levou dolní končetinu do strany. Není důležité, jak daleko jsou dolní končetiny od sebe. Klidně můžou být i blíž u sebe. Ideální je úhel 90 stupňů. Úplně fajn. Zkuste si uvědomit sílu svalů na vašich stehnech. Zkuste si vzpomenout na první díl, kdy jste praktikovali pozici hole dandasana a zvedali jste paty od země. Zkusíme zapojit, stejně jako v lolásáně, naše paže, ramena, prsní svaly, mulabandhu. Budeme vtahovat pupík k páteři, bránit si jemně vzhůru a přidáme vytažení češky kosti vepředu kolene vzhůru ke kyčli. Otočte se nad pravé stehno. Zkuste si položit ruce dlaně na zem, tak abyste byli v prostoru mezi kolenem a sedací kostí, vaším kyčelním kloubem. Nádech. Zkuste vydechnout pusou. Uvědomte si vtažení bránice pupíku dovnitř. Nádech. Výdech nosem. Stejným způsobem vtáhnu pupík dovnitř bránice vzhůru. Nádech. Zatlačím dlaně do země a zvednu zadeček. 5, 4, 3, 2, 1 a uvolníme. Toto byla jednodušší varianta. Společně zkusíme i tu těžší. Pokud se nepovede, vůbec nevadí. Toto je opravdu těžký cvik, ale uvidíte sami, jak skvěle se budete cítit, když ho budete praktikovat den po dni a ucítíte, že se zlepšuje síla všech svalů vašeho těla. Otočím se nad pravé stehno, dlaně na zem, roztáhnu prsty, nádech, vytáhnu se z pasu, výdech, schovávám bříško dovnitř, nádech, zvednu paty, zkusím zvednout paty, pokud ne, nevadí, 4, 3, 2, 1 a uvolníme. Nezapomeňte uvolnit zápěstí. Může se vám stát, že vás chytají křeče do stehna. Vůbec nevadí, je to naprosto normální. Koukněte se na vaše staré boty, jak chodíte. Možná víc máte sešlapené k vnější straně, možná víc k vnitřní straně. Nemáme ideálně posílené všechny části svalu na přední straně stehen a v tuto chvíli, kdy musíte intenzivně zapojit svaly, které přitahují stehno směrem k pánvi, se může některý z těch svalů dostávat do křeče. Klidně po praxi jemně namasíruju, čeká nás druhá strana. Doufám, že jste připraveni. Vyzkoušíme stejnou ásanu, stejný cvik na druhou stranu. Pokud máte pocit, že vůbec nezvednete zadeček od země, klidně použijte bloky a můžete si položit dlaně na bloky. Potom se vám daleko lepším způsobem bude zvedat zadeček od země. Položte si dlaně na zem, otočte hrudník nad vaše levé stehno, nadech nosem, výdech pusou, schovám břicho, Uddiyana Bandha. Nádech nosem, výdech nosem, přitáhnu bříško ke stehnu, jako bychom stehno tlačili do prostoru mezi pánev a hrudník, propneme lokty, lokty nad malíčky,
Nádech, lopatky od sebe, výdech Mula Bandha, ještě tři. Ještě dva. Naposledy a uvolníme. Nezapomeňte uvolnit zápěstí. Čeká nás ještě jednou na levou stranu a zkusíme zvednout paty od země. Pokud nezvednu, vůbec nic se neděje. Postupem času ucítíte, jak se zlepšuje síla svalů na vašich stehnech, dnopánevní i síla vašich paží. Otočím se nad levé stehno, dlaně na zem, nádechnu sem, výdech pusou. Uddiyana Bandha, schovávám břicho, cítíte tah na bedra, nádech, výdech, nádech a prodýcháme. Ještě tři, ještě dva a naposledy uvolníme. Co se klidně namasírujte, jemně stehna, vyklepte stehna. Čeká nás ještě jeden cvik, aby jsme mohli zvednout zadeček vzhůru ke stropu, ještě než se vrhneme na protažení zadní strany stehen, je potřeba zjistit, kolik odrazu a kolik síly budeme potřebovat k tomu, aby jsme vyhoupli zadeček nad naše hlavu. Při stoji na hlavě, víte, minule jsme se bavili o tom, že všechno je o tahu. Stejně tak časem i ve stojích na rukou dojdete k tomu, že se jedná o tah, nikoliv o nějaký silný a intenzivní odraz. Společně zkusíme zařadit cvik, který nás bude nutit ovládat svaly dna pánevního, břišní svaly, oblast pod břišku, naše paže, ramena a zkusíme, jak hodně síly potřebujeme k tomu, aby jsme jemně zvedli zadeček nad zem. Začneme v pozici loďky. Zvedněte dolní končetiny, zkuste si dát nohy do strany a jenom propněte paže. Můžeme nechat 5, 4, 3, 2. Jedna, uvolníme. Zkusíme ze stejné pozice, zapojíme břišní svaly, prodýcháme třikrát a pak s houpnutím zkusíme zvednout zadeček od země, položíme dlaně na podložku. Protrakce ramen nás čeká. Propneme dolní končetiny, unožíme do strany, spojíme ruce. 5, 4, 3, položte dlaně na zem, nádech a s výdechem klidně položím zadeček, paty na zem a zvednu zadeček, 3, 2, 1 a uvolníme. Znovu vyklepte dolní končetiny, uvolněte zápěstí. Vyzkoušíme ještě dvakrát. Ještě jednou jenom zadek a pak zkusíme přidat i zvednutí pat. Přitáhnu stehna k bříšku, unožím do strany, propnu paže. 3, 2, 1, klidně paty na zem a zvednu zadek. 3, 2, 1 a uvolníme. Doufám, že jste připraveni zkusit zvednout paty od podložky. Úplně stejný cvik, jako jsme zařazovali na pravou a levou stranu. Češky vytahuju ke kyčlím. Stehno tlačím směrem k břichu. Jako byste stehna chtěli zatlačit do prostoru mezi pánev a hrudník. Dno pánevní dovnitř a vzhůru a protrakce vašich ramen. Přitáhnu stehna k břichu. Zkuste propnout. Unožím do strany. 3, 2, 1. A zkusíme se zvednout od podložky lopatky od sebe. 3, 2, 1 a uvolníme. Uvolníme zápěstí. Určitě cítíte teplo a sílu. Sílu stehen, sílu břišních svalů i vašich paží. Poslední částí naší společné lekce, druhého dílu cesty ke stoji na hlavě a na rukou, je zadní strana stehen. Pokud chcete zvednout zadek nad hlavu, je potřeba protáhnout zadní stranu stehen. Sedněte si do pozice Hola Dandasana, odtáhněte hýždivé svaly od sedacích kostí. Ruce vedle kyčelních kloubů, pozice Hola Dandasana. Klidně znovu zapojte stehna a břicho. 3, ještě 2. Naposledy. Pokrčte levou dolní končetinu, přitáhněte patu k zadečku. Otočte koleno do strany a položte chodidlo na vnitřní stranu pravého stehna Janu Širšásána. Chytněte se za holení kost, nádech, výdech, vtáhnu pupík k páteři a přitáhnu bříško ke stehnům. S každým výdechem pupík k páteři, použijte Mula Bandhu a jako když praktikujete Uddiyana Bandhu, schovávejte pupík k páteři. Ještě 3. Pokud zvládnete, klidně se můžete chytit až za chodidlo. Pokud máte hrudník na stehně, klidně položte i čelo. Pokud zvládnete, klidně se chytněte za zápěstí.
Ještě jednou nádech a výdech. Nádech, narovnáme se. Pozor, měli byste vždycky cítit tah uprostřed vašeho stehna. Nikdy pod kolenem, nikdy na sedací kost, abyste si neublížili. Vyměníme strany, pozice hole, pokrčíme pravou stehno k bříšku, koleno do strany, chodidlo na vnitřní stranu stehna. Nádech, zatlačte patu do země, sedací kosti do podložky, výdech schovám bříško. Nádech a výdech. Ještě tři. Klidně se chytím za chodidlo. Můžete samozřejmě použít i pro vás. Pokud zvládnete, chytněte se za zápěstí, vytáhněte se z pasu. Znovu cítím tah uprostřed stehna, nikoli pod kolenem či na sedací kosti. Ještě jednou nádech a výdech. A uvolníme. Znovu pozice hole dandasana. Čeká nás pozice kleští v trošičku jiné variantě, než možná jste zvyklí z jiných lekcí. Tentokrát nebudeme krčit kolena, budeme se soustředit na tah na zadní stranu stehen. Budeme samozřejmě i zapojovat břišní svaly, aby jsme uvolnili bedra, ale klíčem dnešní paschimota asany kleští je zadní strana stehen. Chytněte se klidně za holení kosti, paty do podložky, nádech nosem. Výdech nosem, pupík schovám k páteři. Možná zůstanete jenom v této fázi. Úplně fajn. Prodýcháme ještě čtyři. Nezapomeňte mobilní, flexibilní z vás za chodidla fajfky. Kontrolujte, že nemáte chodidla vytočená do strany. Kontrolujte zapojení svalu na přední straně stehen. Pokud dostanete hrudník dolů, klidně položte i čelo na vaše kolena, za vaše kolena. Ještě dva. Ujjayi dech, nádech šest. A výdech šest. Klidně zůstávám v té fázi, kde cítím tah na zadní stranu stehen, nikoli v bolest. Narovnám se a přejdeme do kleku na všechny čtyři. Ještě dál se vydáme na zadní stranu stehen, než přejdeme na protažení v Hanumanasáně. Čeká nás uvolnění třísel. Položte pravé chodidlo dopředu. Anjaniya Asana. Klidně levé chodidlo zapřete o špičku, abyste neměli tendenci vtáčet chodidlo dovnitř. Položte dlaně nad kolena a jenom odtáhnu bříško od stehna. Ještě čtyři. Zapojte zadek, největší sval vašeho těla a vnímejte uvolnění třísla. Ještě tři. Ještě dva. A uvolníme, posuneme levý kyčelní kloub nad levé koleno. Klidně můžete maličko dál. Pata na zem. Nádech, znovu se vytáhnu z pasu, výdech stejným způsobem, pupík vtahuji dovnitř a předklon. Pokud vás to nepustí takto hluboko, vůbec nevadí. Znovu se soustřeďte na práci vašich břišních svalů. Ještě tři. Ještě dva. A naposledy uvolníme. A přejdeme do pozice prkna Chaturanga a jenom prodýcháme. Vzpomeňte si na protrakci ramen, lopatky od sebe, lokty nad malíčky. Tři, dva. Ještě jednou nádech a výdech. Výdech Chaturanga Dandasana, zastavte ramena na úrovni loktů dopředu a vzhůru, pes hlavou nahoru. A výdech Mula Bandha a pes s hlavou dolů, Adho Mukha Svanasana. Třikrát prodýcháme, znovu cítíme sílu svalů na stehnech. Pokud jste na špičkách chodidel, vůbec nevadí. Ještě dva. Naposledy. A položíme levé stehno mezi naše dlaně. Anjaniya Asana. Všimli jste si, jak jsem přitáhla stehno k břichu? Nezapomeňte, Lolasana. Položím dlaně nad koleno a odtáhnu bříško od stehna. Zapojím zadek. A cítím tak přes pravé tříslo vnitřní strana stehna. Klidně zapřu palec o podložku pro lepší balanc, aby nám špička chodidla nevtáčela se dovnitř. Ještě jednou nádech a výdech, než přejdeme k Hanumanasáně. Pravý kyčelní kloub nad pravé koleno. Propnu levou nádech, výdech schovávám bříško a předklon. A uvolníme, zanožíme levou Chaturanga Dandasana.
Pes hlavou nahoru nádech. Mula Bandha a pes hlavou dolů s výdechem. Přitáhneme kotníky kolena k sobě a jen zkusíme zvednout pravé chodidlo. Necháme zavřený pravý bok, aby jsme cítili intenzivní tah na zadní stranu stehna. Není důležité zvedat nohu příliš vysoko. Hlídejte, že pravý bok směřuje dolů k zemi a pupík k páteři. Pak zkuste jenom na chviličku otevřít a uvolnit zadní i vnitřní stranu levého stehna a s výdechem pes hlavou dolů. Vyměníme strany, zvedneme levou, necháme bok zavřený. Ještě tři. Pupík k páteři, silou dlaně do země, klouby pod prstama zatlačte do země. Vzpomeňte si, jak jsme zvedali konec dlaní. Nemusíte zvedat, jen si uvědomte, že klouby tlačíte do země. Nádech jenom otevřu bok, aby jsme uvolnili vnitřní stranu stehna a výdech pes hlavou dolů. Přejdeme chodidlama k dlaní a čeká nás Padangusthasana. Chytněte se za palce na nohou. Prostředníčky a ukazováčky chytají palce na nohou. Nádech Hadra Uttanasana. A výdech, jako byste znovu tlačili stehna do prostoru mezi pánev a hrudník. Zatlačte palce do podložky. Cítíte, jak přenášíte váhu do ramen, ne lokty do strany, ale zkuste otočit lokty ke stěně za vámi. Ještě tři. Cítíte, jak se protahuje zadní strana stehna. Cítíte i jemný tah přes sedací kosti a oblast pánve. Uvolníme a jenom zanožíme levou. Otočte obě špičky chodidel dlouhé straně podložky. Podobná varianta předklonu, kdy intenzivně budeme protahovat zadní stranu stehen. Znovu se chytněte za palce na nohou. Váha do palců na nohou, nádech dlouhá páteř a výdech znovu krčím lokty ke stěně za námi a tlačím bříško směrem mezi stehna. Pokud cítíte přílišný tah, můžete jemně pokrčit kolena, abyste cítili, že se kostrč dostává výš, abyste cítili, jak se uvolňují svaly na zadní straně stehna. Pokud udržíte, zkuste vytahovat češky vzhůru. Ještě jednou nádech a výdech. Nádech uvolníme a výdech pozice dítěte balasana. Jen na chviličku si odpočíňte, než ještě jednou nás čeká prasadita padangusthasana, kdy zkusíme položit dlaně na zem. Těžká asana. Pokud vám nepůjde tato varianta, klidně zůstaňte u varianty, kdy se budete držet za palce na nohou. Vrátíme se do hlubokého předklonu na délku podložky. Já se otočím tam, abyste viděli, jak budu pokládat ruce. Na šířku podložky, pardon, na délku podložky stojíte, aby špičky prstů směřovaly k dlouhé straně vaší podložky. Není důležité dávat příliš daleko chodidla od sebe, jde nám o protažení zadní strany stehen a je úplně jedno, kam se dostane vaše hlava, jak hodně k zemi, jde o to dostat trup co nejvíc směrem ke stěně za vámi. Zkuste si pomaličku položit špičky prstů na zem, když špičky prstů na rukou budou přibližně v rovině se špičkami s vašima patama. Zkuste pokrčit znovu lokty ke stěně za vámi. Nádech podívám se před sebe. Výdech pupík páteře a tlačím bříško směrem mezi stehna. Palce na nohou zatlačte do země a nezapomeňte češky, kolena, kosti vepředu kolen vytáhnout vzhůru. Ještě tři. Ještě dva. Pokud se dostanete takto hluboko, můžete klidně vyzkoušet variantu, kdy si položíte ruce na váš zadeček. Naposledy nádech a výdech. A uvolníme. Přejdeme do pozice dítěte, balasana a jen prodýcháme. Cítíte, jak se protáhly zadní strany vašich stehen? Pokud se budete cítit na to, postavit se rukama na zem, určitě nechám na vás. Intenzivně se tomu však budeme věnovat až v dalším díle. Společně si teď opakujeme variantu stoje na hlavě, kdy budeme stát nikoliv na předloktí, ale na dlaních, abyste si uvědomili sílu spojení dlaní se zemí, klouby pod prstama a bříška vašich prstů. Zkuste si představit, že vaše hlava a vaše ruce budou tvořit rovnostranný trojúhelník. Temeno hlavy budeme pokládat na zem, nikoliv na čelo, ani v dopřední části vaší hlavy, ale do zadní části hlavy, tak jak jsme si vysvětlovali v prvním díle. Položíme dlaně na zem,
prostředníčky dopředu, malíčky k jedné straně podložky a palce ke druhé straně podložky. Temeno hlavy na zem a zkusíme zvednout zadek. Všimněte si, že mi lokty neutíkají do strany a že mám lokty a ramena v jedné rovině. Pokud budete chtít, můžete zkusit jen položit kolena nad lokty. My však zkusíme si vzpomenout na lolásánu. Tato fáze nás učí ovládat centrum našeho těla. Není potřeba se zvedat vzhůru, i když pokud budete chtít mít chuť se zvednout, klidně se zvedněte, ale pak se znovu vraťte stehna k bříšku. A co nejpomaleji, zkusíme ve variantě lolásány se vracet zpátky na zem. Tato varianta stojí na hlavě vám pomůže pochopit správné postavení vašeho těla, které budeme potřebovat při stoji na rukou. Naučí vás pomalu ovládat svaly vašich ramen, prsní svaly, svaly dna pánevního i břišní svaly a samozřejmě stehna. Já vám moc děkuji za pozornost a přeji krásný den. Namaste.